Tak už chytej. Pojď, Marče, pojď. Jeden bol. Pojď už. Pač to, pač to, pač, pač, pač. No, dobře, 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 dobře. Zavonice s číslem 87, Barbora Kocmanová. Vyrostenka zde Hasane Zubří. Startuje u nás poprvé. Tak já vám opět připomenu, že jsou prodeji losy do divácké tomboly, tady u registrace, je jí tam ještě dostatek. Dobře, neboj se pokrčit. Jdeme, 15, dobře. Velmi, a pojď to koulej. A jenom připomenu, že prodej končí startem posledního závodníka. Čím jde Veronika Pazderová, což je Pazderková. Tak ve chvíli, kdy ostartuje, tak už se vlastně neprodávají a ani se nebudou vydávat už potom u toho občerstvení, kde můžete za útratu stovku získat dost do této tomboly. Zdarma. Hej, nechoďte na té cestě. Šlapni na to! Narví to tam! Takže ještě jednou zopakují losy. Do divácké tomboly se prodávají u registrace v tom velkém stanu. A nebo si můžete pořádně taky stane a za každé kilo, které stane. Tam šlapni! Pojďme tak, pojďme! Přijme takové u guláše, koupíme si guláše, máš to rozdat. Pojď, Baru! Dobře! Drž to! Pojď, Baru! Pojď, Baru! 9, 10, 11, 12, 13, 14, a bravo! Pojď, Baru! Pojď, Baru, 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 pojď! Pojď, Baru! Pojď, pojď! Pojď! Tak, čepni a pojď! No dobře, pomož si, dobře! Pojď, už to máš! Super! A ještě! To dáš! To dáš, pojď! A pojď! Pojď, Baru, pojď, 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 zkus to, super! Dobře! Dobře! Dobře, pojď! Pojď, Baru! Pojď, bych to máš! Běžný čas 3 minuty 59. Nezvládáš. Výsledný čas 4 minuty.